Ale tadyhle Sáry, nešlápni na něj, jo? Koukej, tadyhle už to začíná. Tadyhle jeden. Tadyhle je další. Teď budeš mi přímo před sebou. Nevím. Další bobek. Šup, tady jeden. Další dva. Tak ho nezašlapávej. A já nemusím tady. Tady? Toho si myslel? No a už. Asi jo. No. Tadyhle je další. No to jsou oni, tak tam nešlapej, tam... Koukej, tady toho vidíš? A tady máš, koukej, tamhle jsou další dva, tři. Já to pěkný. To ještě není všechno, tadyhle další. Jo, dvojčata pěkný. Tadyhle je schovanej. Tam jsou tři. Ukáž, tady jsem ještě nebyl. Taky dobrý. A tohle máte? Ne. Čili jsou dva, koukej. Tak ještě jedno. Sorry, to máš takhle. Ukaž to. Hele, tadyhle. A tohle asi ne. Ukaž ruku, Sáry. Ukaž mi to. To by to pádá. Pojď teda tady na tu kupu. Jo. Počkej, tohle byl kde? Tady vedle. Tak toho jsem neviděl. A tohle asi bude dobrý, ne? No jo. Krásný. Takový pomordovaný. Dej mě hlas. Nejsou to trojčata. Trojčata, takový šílený. Sem, dej to tady. Tak to je na kolika? Na 5 metrech? Že to je všechno? Ještě máš? Ukážu bubona. Hele, pojď sem. Kuky. Tadyhle kebule. Tadyhle další. Další kebule. Ježiš. Tak ho vytáz. Kažu? Ještě tady je jeden. Jáži, hlava mu upadla. Mamko, mohla bys jít asi čistit? No. Au. Řivkovář. Jáš, ukáž to. Ukaž ho. No to asi, ten je teda, koukej, tady nešlápí na něj, tady je další. To jsme upadla hlava. Cože? Pojď to tam dát na tu kupku.
Je. Ale jednou vždycky. Já vím, jak se jmenuje. Vím, jak se jmenuje. Jak se jmenuje Žiby Kováře. To je dobrá kupička. Ještě máš? Tak ještě boban. A tady toho tady necháte? Ten je oslimákovaný zmetek. Vemeš je? Co? Co je ještě? Ještě furt sbíráš? Ukáž? To máš v ruce, byla u toho koše, ne? No určitě. Ukáž to. Já. Ne, ne. Pojď ty kluku. Tato, na? Proč? No jo, tak ještě třeba nějaký bude, ty zlej. Ale prosím tě. Miluš, tak pojď sem. Sorry. Tím to, ať to podržím tadyhle. No, ne, pojď sem ještě tadyhle. Tadyhle ještě cítím. Nevidíš ho tadyhle? Tak, teď to taky nevidím tadyhle. Co? Ale tady ty otočený, pojď sem. To jsou asi babky, ne? Jo, no, to jsou babky. Trošku. Dvojbabka, trojbabka, tadyhle babka. Tak pojď ty řípku. Ale sem nelez, tady to je úplně zamotaný. Vyšlo kolo. Co vidíš? No. Ale tadyhle ne, koukej. Kde tam? Tady vidíš ho tam? Vidíš ho tam? Ale asi 9 minut sbíráme teďka. Co tohle? A ten je jako špatný. Kde je ten koš? Tak to tady...
Tak, video má asi 10 minut, teďka 10 sekund. Jen tak, co by, aby masakr.